vidličku mě si dobře dezertnou uložil, ale vidím, že tu už si spravil chybu. Mně se to páčí, ano, keď vynechám teda ty vlasy. Všade jsem mala vlas. Úplně na chuť. Fantastické. Velké boli na moje. Ale máš velkou papulu. Mohl si na tom dát viac záležet. Ten servis byl úplně katastrofální. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.